would close my eyes to see your face. I would shake like a fish in a stream, a chronic search for all I used to believe in. I never wondered why I can't see past the ceiling. Oh, for goodness sake, I pray your words would reach me. Dobré ráno, já bych vás chtěla dneska přivítat u vlogu. Už myslím si, že jsem se dívala 2 týdny, nevyšel vlog a upřímně před chvílí jsem vstala, šla si uvařit kafe a mám dnes odpolední, takže mám půl dne čas a říkala jsem si, tyjo, ty vlogy už mi začaly chybět, takže dneska bych chtěla pro vás natočit takový pohodový vlog, protože já včera jsem šla spát s teplotama a upřímně myslím si, že mě to drží doteď. Bolí mě trošku i v krku a necítím se úplně jako nejlíp, ale říkala jsem si, že tu kameru do ruky prostě chci vzít, ty vlogy mi moc chybí a že bych vám mohla ukázat v tomhle vlogu zase nějaký recept a všechno vlastně, co v ten den budu dělat. A taky jsem chtěla oznámit jednu věc. Mrzí mě to, ale tak to je. Já už nebudu natáčet baráček náš, přestavbu a podobné věci. Musím respektovat ostatní lidi kolem sebe, co si to prostě nepřejou. A to je asi vše, co bych jako, jak bych se k tomu vyjádřila, protože já jsem přemýšlela, jak vám to mám jako říct. Protože jsem to začala natáčet, jo, a vlastně jsem začala natáčet s tím, že to bude takové největší jako téma, ale prostě situace se vyvinula jinak. Musím respektovat přání ostatních, těch, co mi na nich opravdu moc záleží. A prosím vás, neberte to, že mě jako někdo omezuje, ale natáčím opravdu čerstvě a ti, nebo prostě ti ostatní lidi, tak nevěděli, co to obnáší a podobně, takže musíme to respektovat. A já vlastně jsem potom zjistila, že vám bych strašně moc ubrala jako videí a takhle, takže se to budu snažit vynahradit jinými videí a proto jsem se na svém Instagramu ptala, jestli byste chtěli třeba i cvičební videa, protože roky cvičím, co to jde a už mám něco jako nějaké zkušenosti nazbírané, tak vyšlo včera první cvičící video. Bych určitě se chtěla zaměřit na nějaké tipy kam na výlet nebo na dovolené. Mám toho spoustu v plánu letos. Nějak se mi to nakupilo, takže se nemůžu dočkat, až začne jaro. A příští rok mám v plánu a fakt si zatím půjdu jedna hodně zážitkovou dovolenou, pro mě teda. A já vás tam chci vzít strašně moc sebou a já doufám, že to vyjde a fakt jako budu dřít na to, abych se tam dostala. Takže, ale to vám ještě neřeknu, kam, aby se to splnilo. Pak mám ještě v plánu přidávat 2 typy videí, ale to si taky nechám pro sebe. Přestanu už tady kecat a já se strašně moc omlouvám za to, jak to jako dopadlo, ale musíme to respektovat. A já se vám to budu snažit vynahradit jinak. Ale chtěla jsem vám to takhle říct, ať to víte, protože kdybych to najednou přestala natáčet, tak stejně by se mě asi někdo ptal. Takže to tady říkám takhle a já jdu do koupelny se trošku zkulturnit a jdu si dát potom to kafe. Nakrájím si asi nějaké vitamíny, mám tam pomeranče, co bych měla sdělat. I thought we could both use some change, a newer perspective to see.
Tak já už jsem doma, obstarala jsem zvířátka a chtěla jsem vám ukázat tři takové obrazy, které jsem nedávno malovala do našeho baráčku, že si je třeba někde dám někdy na stěnu. Mám tady teda tři obrázky, které jsem dělala a chtěla jsem vám je jenom ukázat, buď třeba pro inspiraci, pokud někdo z vás maluje. A jsem na ně celkem pyšná, takže jsem to prostě jenom chtěla ukázat. A udělala jsem takhle, prosím pěkně, tulipánky a to, co tady mám namalované, tak to není z mojí hlavy. Já jsem měla vždycky předlohu, ale třeba jsem si barvy poupravila podle sebe a zrovna tady jsem udělala tulipánky, kde mám zlatou barvu s bílou na béžovém podkladu. A aby se mi to hodilo třeba jednou někde do našeho pokoje a můžete vidět, že když to dám naproti světle, tak se to tak jako hezky třpití, ta zlatá, takže jako z toho mám obrovskou radost. Není to sice úplně nějaké umělecké dílo, jo, ale jde poznat, že jsou to tulipánky. Tak to je první obrázek, co jsem vám chtěla ukázat. Potom tady mám druhý a ten se mi až zas tak nepovedl, jak jsem chtěla. Je to z takové strukturovací hmoty, z které maluju docela často, protože jsem to viděla na Pinterestu a mě to oslovilo, že to vypadá jako 3D na tom plátně a měly to být vlastně takové jako kytičky, nevím, jestli to jako poznáte. A taky je to na takém béžovém podkladu, bílé a růžové kytičky. No akorát když se podíváme na detail, tak ty kytičky se mi tak jako různě rozprckly na těch koncích a mám dojem, že je to z toho důvodu, že mám tu strukturovací hmotu hrubší, než jsem měla mít, ale i tak si myslím, že je to koukatelné. Na tenhle obrázek jsem nejvíc pyšná a určitě si ho někam vystavím. To je snad nejhezčí malba, co jsem kdy udělala. A mě to vždycky udělá takovou radost, když v něčem, co dělám třeba roky, protože opravdu roky maluju, kreslím, tak opravdu už od malička. A když se podívám na třeba kresby před x lety a teď, když se podívám na tohle, tak já jsem udělala takový progres, takový pokrok v tom malování, že je to až neskutečné, že jsem si vůbec neuvědomila, že ač jsem to nedělala nějak záměrně, že bych malovala, nebo chtěla jsem se v tom zlepšovat, ale nebylo to, že bych 3 hodiny každý den na tom dřela, tak ta ruka se prostě čím dál tím víc nějak zlepšuje a já jsem z toho úplně unešená a vůbec to nebylo těžké, musím říct, jakože opravdu podle YouTube návodu jsem to dělala a opravdu to není těžké, akorát člověk musí vědět, jaké použít barvy, co s čím smíchat a z tohohle jsem fakt nadšená. Já si myslím, že se mi to jako povedlo, že jde poznat, co to je. Tak to jsem vám jenom takhle chtěla ukázat, že kdo rád malujete, tak určitě doporučuji i YouTube návody, protože tam prostě asi není co pokazit, když vám ukáže někdo, jak na to. Life looked in a different lane, but here in your arms I can't leave now, 'cause I don't wanna let go of this. Got lost somewhere along the way, chasing the grass that looked greener. Lost sight of my reason to stay, but one look from you draws me nearer, so I don't wanna let go. Love has a funny way of growing, for those that don't mind slowing down. Time is as fleeting as a sunset, hiding in the evening cloud. So live with me here in this moment now. I've started to notice a change, and every morning I see you, lovely in all kinds of ways.
I can't express what it means to me when I come home to this love has a funny way of growing for those that don't mind slowing down. Oh, time is as fleeting as a sunset hiding in the evening clouds. So live with me here in this moment now. Oh, live with me here in this moment. Love has a funny way of growing for those that don't mind slowing down. Time is as fleeting as a sunset hiding in the evening clouds. Tak já jsem dosnídala, sice to byla taková pozdější snídaně, ale to vůbec nevadí, protože byly ty límance výborné. No a já jsem nenamalovaná, já se omlouvám, ale bylo to takové, potřebovala jsem si tu uklidit a tak. No a mě zbývá dozametat poslední dva pokoje. I přesto, že jsem včera vysávala celý baráček, tak my tu máme tolik zbytečných věcí na té zemi, že já nevím, kde se to bere, ale tím, že máme Sydney baráčku nebo na té chodbě jedné, tak to se tady vyhří a strašně se těším, až bude venku v létě, protože já už jsem z toho úplně šedivá. No a včera jsme dělali takový úklid větší, ale nestihla jsem vytřít. Potom asi vezmu Sydninku na nějakou kratší procházku. Mně se udělalo trošku líp, takže chci si jít taky před prací provětrat a projít, protože potom v práci zase budu v uzavřeném prostoru v baráku. Takže chci se jí teďka se Sydninkou potom projít, potom vytírání na krátkou procházku. A toť zatím vše. Já mám ze včerejška uvařený oběd, takže jsem ráda, že to mám za sebou, že dneska nemusím vařit. A já se do toho jdu pustit, ať to všechno stihnu a jsou klidná. Can we live right here in this moment zrovna se Sydninkou na takovém místě. Ona hrozně chuděra je utahaná už, protože jí pořád hážu. Ale jsme na takovém místě, které jsem objevila teprve nedávno, i když je to kousek od nás, což absolutně nechápu, jak se mi to povedlo. To nikdy nenajít, tu cestu. Nebo já už jsem tu kdysi byla, ale nepamatovala jsem si ju. A je super v tom, že tady prakticky nikdo nikdy není. Ona tu má hodně prostoru, kde může lítat a já ho můžu mít puštěnou bez toho, aniž bych se bála, že nevím, za někým poběží nebo tak. Takže jsem ráda, že tady máme chvilku spolu, že? Ona je miláček, že? Ale ona je úplně vyřízená, tak my pokračujeme dál a potom se vrátíme domů a vytřít jsem nevytřela, protože jsem chtěla s ním stihnout tu procházku, aby se vylítala a uděláme to společně potom.